Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska budeme reagovat na diss track, který natočil Tesy na Vlčka. Osobně už jsem se na něj teda koukal, je to fakt výborný diss track, tyjo. Mé si ho musíte pustit, já vám ho dám do popisku a dolů pište komentáře, protože mě zajímá, kdo sleduje Ondru Vlčka, takže jestli sleduješ Ondru Vlčka, napiš like, normálně napiš like, pokud ho nesleduješ, napiš dislike. Jo, mě to totiž zajímá, protože já Ondru Vlčka nesleduju, protože za to, co teďka udělal, tak jako pěkný debil. No nic, a my se vrhneme na diss track, takže zatím čau. Tak jo lidi, a už jsem tady teda, a my se vrhneme rovnou na ten diss track, takže já vám ho tam pustím za 3, 2, 1, teď. Řekni mi prosím, co děláš, je ti 22, kouknu na tvůj kanál a chce se mi fakt hodně zvracet. Nedivím se, že ti z malých holek hnedka stojí glacek, za to, co točíš, by si zasloužil dostat pár facek. Content jak pro nemocní děti, kámo, dost špatný, prej počka šaší bude 15, na Pornhub kup si předplatný. Točíš ho na tvoje videa, jsou plný sraček, sotva staneš, jdeš ven koukat na děti kolem prolejzaček. Ostudu před celým Českem to ti bylo asi málo, začal si chodit s 13, to... Pěkná hudba v tom. A vlastně, jak jsem říkal, že zpívá to Tesy, jestli ho teda znáte, jestli ne, tak se tam můžete i podívat. A jdeme dál. Dítě se venku ještě hrálo, 7. třída, ta holka ani neví, co je to láska. Vlček má fame, taky hned chutná jeho klobáska. Nebudou to schovávat na net fotky, že se mají rádi. Druhý den jí drží za S, hádám, že večer doma hned karáti. Na YouTube dáš video, že proč to chodíš s 13. Nechce tě žádná starší, tak snad dosti než čas vytáhnout. Řekni mi prosím, co děláš, je ti 22, kouknu na tvůj kanál a chce se mi fakt hodně zvracet. Nedivím se, že ti z malých holek hnedka stojí glacek, za to, co točíš, by si zasloužil dostat pár facek. Hledám Barta v lese a další jiný cringe hovna, všichni mi plivají do ksichtu, tady mu se v hejtu rovnám. Začal jsem krásný dět... Jo, jinak lidi je tam napsáno, že tady mu se v hejtu rovná. Jako teďka můj názor na Taryho, Tary už se fakt zlepšuje. Už natočil video, jak se to jmenovalo? Přeskákuj ploty 5. A bylo to fakt dobrý, takže Tary už se fakt zlepšuje, takže doufám, že už nebude dělat takovýhle blbosti, že bude jezdit 250 a takhle. Tak jo, a to bylo takhle to a jdeme dál. Vztah ještě s malou holkou, každý den na ní vždycky čekám před její školkou. 13 let, to je kámo pro mě v klidu věk. Jo lidi, před školkou. Přesně tak, před školkou. Koukni na mě, asi jsem se v 15 prostě nějak sek. Zaseklej točím dětský sračky, už to tak bude pár let. Zaseklej v pubertě, proto asi ani nevím, co je vděk. Dostal si od bratra, ale asi pořád málo. Na netu machruji, že ti to za to stejně stálo. Kámo, máš štěstí, že ta tvá holka začala hned ječet. Kdyby se tak nestalo, v nemocnici si mohl doteď ležet. Řekni mi prosím, co děláš, je ti 22, kouknu na tvůj kanál a chce se mi fakt hodně zvracet. Nedivím se, že ti z malých holek hnedka stojí glacek, za to, co točíš, by si zasloužil dostat pár facek. OK, chápu, že to není dvakrát poslouchatelný, ale bylo potřeba vyjádřit svůj názor na Ondru Vlčka, protože my tady pedofily nechceme. Všichni jdou do komentářů hashtag pedofily tu nechceme, protože Ondro, my tady pedofily nechceme. Čau. Jo, a i pod můj kanál pište hashtag pedofily nechceme, prosím, a dávám srdíčka. A tohle je konec toho diss tracku. Já doufám, že se vám tady tohle videjko bude líbit. A byl bych rád, kdybyste tady dali 5 lajků, klidně i víc, já vím, že vy byste to možná dokázali. A takže to se mějte a čau.